Tak co? Ahoj! První výlet. Těšíš se, Zuzi? No, teď mám o to očekávat. To je špatný, ne? No, nevím, mistr. Máš elegantní čepičku. Ale není to kulik teda, já jsem čekala kulik. Zuzi, jak se jde? Tati, jak se jde? Jak se jde? To je skvělý. Krásný, vysokohorský vzduch. Šlapávalo tobě? No, ten Grbál nebyl znamenat až moc příjemný, ale když jsme našli potůček, kde se to mohlo trochu osvěžit, tak jsme to zvládli. Jak se šlo? Dobře. Tak čau, Zuzi, jak to jde? A ty tati, jak to jde tobě? Tak to je skvělý. To je nejlepší. Jak se jde? Znáš se do košile. Zuzo. Teď třeská, pleská vnívánek. Chvílivá jak plakánek. Ne. Tati, já jsem si říkala, že pojď. Ahoj. Jak se lezlo? Tady máme přestávku na vydávání kamínku. Ty máš úplně úžasný účes, to bych chtěl zdokumentovat. Účes? No, nebo co to je? No, přesně tak. Teda jako? Na tunelu to moc nevypadá. Co je? Ukaž. Wow. No ne, ale zdál ne. Jasně. Co nebudeš čekat? A jak ti to zajde? Ano. A jak vám to jde, holky? Jak to? No a ten tunel je úžasný, je? Ale není to teda tunel oprava, je to průchod. Je to průchod? To není tunel, to je metr dlouhý. Já tomu říkám tunel. V tom případě... Můžu tomu říkat tunel? Ne. Jak to? Ukaž mi to. Zuzi, kudy mám líst, napravo nebo nalevo? Počkej chvilinku, já se bude kluci navigovat. Kudy nebo to? Hele, ale nemůžu to tam. Znáš se do košile. Sklepla do brněnky. Dostane nad tím tou Pleská vnívánek. tím štoplátkem. Chvílivá jak uplakánek. Docela osiřela. Košilela. Docela osiřela. Košilela. Docela osiřela. Košilela. První věc sundat boty, jo? Docela osiřela. Co? Jsou zážitky z prvního výšlaku? Je... Počkej, jestli bych čtvrt na 6. No takže jaký jsou zážitky z prvního výšlaku? A nohy? Jak se mají nohy? Dědo, ty? Dědo, jaký byl výšlap?